Čože? Last Hours of Verdansk. Ten kills, akože celý tým. Hodne si verím na to, že mám 11 FPS. Jo, tak to je hustý. Keď som... Víš mi, nehovorte, mne to je ľudí. Ale vypadá to jak nějaký mix Rebirthu a Battle Royale. Zase, ty vole, je tady jináčí podnebí, to mi neříkej, je to, má to jináčí barvy, Laugman. No já ještě furt loadingujem. Operation Caldera. A jo, Operation Caldera. Pan Pete chytl druhou tu, druhou můzu. Věří a dává této hře naději. Ty vole, no to je krása, vole, to se hezky kouká na jednou, vole. Počítač nespolupracuje. These are the last hours for us. Ty vole, jak to žloutnem. A, teď jsme získali tu calling kartu. Ty vole, jak to úplně jak to zežloutlo, ty vole. Ty vole, to letadlo jak padalo, hele. To musíme za ním, jdem. Watch the skies. Ono jich padá, hele, tady, tady lítají ty bombardéři, tady lítají ty bombardéři, pojďte tak k hospitlu. Okay. Ne, oni už tam jsou, bacha. Mám to, já jsem to sebral nějakýho drona, ty vole. Nevím, co to mám, nevím vůbec, co to mám, ale mám nějakýho drona. Ukaž mi to. Ty vole, hele, to je dron. To je dron s C4-kou. Wow. Takže jo, dron s C4-kou. No dobrý, tak ty vole, nějaký jiný letadlo potřebujem. Ale to je hustý ty letadla. Asi ty nějaký vole... sejmen, ne? Ono spadne. Hele, hele, spadám. 800 metrů. Ty vole, kdo najednou vzal zbraň. Tady vpravo je, tady. Je break, je break, je break, je break, je break. Máte selfka, jo, kluci, když tak. Dík moc. Začíná to tu být husté, asi jak vo ono, čo to je? Po vanguardě. Jo, teď je nejbližší tady, no. To je vole. Pahu, to je hustý to bombardování, ty kráso. Jak to úplně zežloutlo, ale jak to chytlo ten nádech. Ale 500 metrů od nás, nevezmem kár. My bychom si měli vzít nějakou káru, ty vole. Jeden. Uprdele. Ty vole, on tam si sadne do auta, ty vole. Ale máme evidence, jeden. Pojď. Pojď, Logme, pojď, sedej. Do piči, ne, hoří. To byl molotov. No.
Hele, tak takhle budou vypadat ty bedny, kámo. Takhle tam budou vypadat bedny, čum. Cool. Jeď, jo, nebo do bunkru, ok. A tam bylo ty vole, tam už jsou ukázané, jak budou vypadat nový kontrakty, ty vole. Ten nice, ten nice. Takže my jsme si sebrali něco jako scavengera, no, takže tím líp. Proč jsem chtěl sadnout do bagra? Asi osud. Či. Ty vole, jestli na tohle vykapem loudne, pane pilot. Ajajajajajaj. Jo, ono to random hází asi ty bomby. To nejsou hráči. Víte, zvládneš to tam, než se bereme to letadlo? Snažím tady se. Já. Kurva. Halo, tam je ta evidence. Můžem vzít další. Tak já vystoupím, ne? Yes. A jí vám. Lol. On tam kempil, ne? No, byl tam. Ty seš kokot! Jak jsem toho chytil, že si to zabije, když mě to nezabilo? Přeží. Jo? More. O, já dostávám od někoho. Z laku asi nebo někde tam. Jeee, yeah. On nevadí. Musíš ručně 15 klip. Sekund a já skočím pro dalšího. Jak jsem mohl chytit, že to semele, ty vole. Lidi kempí v posledních zónách. A to serte doporučuji dělat rikun. Proč rikun? Tohle dostaneš aspoň věci nějaký možný. Takže máme skin na letadlo, nice. Ale hustý, že už tam dali ty, jak budou vypadat ty věci, nice, to se mi líbí. Je tam tým, jo. Tam vlastně loadí, ty vlastně to pořádku. Incoming bombing run. Hele, bombing run je v tom, ne? Jo. Ale to klasický cluster. Jak by to tam přežvejklo. Kurva, to jsem nedomyslel. Mně to přijde, že všetci tu len kempí a ty vole. Jo, jo, už kempí, už kempí. Hodně kempí, jo, bacha, hodně kempí. Už to máte? Teď. Ty vole, proto je. Ježiš, teď jsem tam byl, ty vole. Jdu tam. Co to? Jsi dead? Yep. Jo. Bombing drona, který mi zbombardovalo bombardování. To je máme ještě partě. Tyhle stíhneš to dělat, kámo. No nevím. Tady. Ty vole, zpátky, Peter. Utíkáme tady jak taky lidi ocasové, ty vole. No, no, ten drop mi hodila ta bedňa, čo som otvoril. Ale s tým, že hneď tam bol aj bombing run na to. Tam se jde jak do tohohle krytu. Kde? Hmm. Tady. Nechoď tam, Pítan. Už to, už na to vyprdni.
Mrtvé, jo? Píte, ten jsem odvyšel. No. Já už jdu. Ještě někdo střílá. Další down, pojďme dál, budu pojďme na zase bombing. Nechoď tam logme. Ale já budu průzkumník, jo. No, buď průzkumník. Nechceš si vzít nějaký to letadlo, co tam lítá nahoře? Ale no, nepřijde no. Vám to, nebo to žloutne víc a víc? No, to je fakt. Jo, už to přijde, že to je úplně prochcaný, ty vole. Až do červený. Jo, skoro až do červený už, ty vole. Kámo. Posledních 7 týmů. Jsou tam, jo, logme nebo jaká? Jo. Nevylejzej. Dva down. Ne, je tady jeden. Jeden tam přistával. Náš, ty vole. Pozor, jeden tam přistával. Aha. Krejto, Píte, krejto. Kámo, ten termite byl dobrý, viď? No. Ještě aby ne, ty vole. Jeden jsem teda netrefil, už mohl být mrtvý ten týpek dřív. Incoming bombing run. Běží sem, poběží sem. Je pod náma v baráku. Jsem se flashnul sám, ty vole. Hele, další. Jsem někde viděl to, trophy systém, ty vole, nebo jsem to zdal, no? Další stopper. Nic. Jo, on je tady. Počkej. Dávám munišák na granáty. Down. Vole, jsem si ho nevzal. Ty vole, jdu na prati, tady dole v garáži. Teď už je to úplně červený, ty vole, už skoro nic nevidím. Už jsou tu. Přebíjaj ty kokot. No, jsou. Nic. Nic. Ne. Ty vole, oknem ten zmrt. Budeme se tý do zóny, kuci. Survive the bombing. Až je. Asi. Nice. Aha, dostal jsem ze zora. Vrátíte se? Ne, tam běž, do prdele. Sred na mě. Pojď. Vychází. Nevrátíme. Nice. Ale nevadí, hraj. Secure bunker now. Lol. What the fuck, jak to mám asi udělat sám? Easy, taková... Jík, to byla. Ale jakým stylem, píčo. Jsem tady schovaný ten. No ale já to musím zastavit. Já a kde musím zastavit, ne? Dole v bunkru. Jak se tam dostanem? Tady, to je to červený. Okej.
Nice, ty vole, jebe. Pojďte, pojďte, no, obsazuju. Nechce mě zvednout. No, hlavně to. Jsem kokot. Jde to rychlej, skrapet. Kryju tady tu stranu. Extra lethals here. Our team's in a safe zone. Jsou tři týmy. Jsou proti nám jeden a jeden. Jsou proti nám jeden a jeden, kuci. Tak ty to podle mě nebudu rašovat. Ale nikdy nevíš. Já taky myslím. Každý hlídáme tu svoji stranu. Já nevím, jestli tady můžou jít teda, ale... Házím já, jo, teď. Jez, hele, hele, pojď, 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 pojď. Final victor, vole, final victory jsme dostali. Oh yeah, baby! Oh yeah! Haha, nice! Nice, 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 ty vole, tak jsme si dali v posledních hodinách win, ty vole, a že to bylo kurva epický, ty vole. Ty to nelívuj. Hele, ještě jsme na úvodní obrazovce. The final victors of Verdansk. Tak ukaž. Ty kokos, to se těším. Nice. Hodně hustý, kuci. Dobrá práce, týpci. Ty vole, na to, jaký jsme byli prdeli několikrát, tak jsme to dali docela dobře, si myslím, ty vole. 17 kilů.